Já možná bych nejdříve ukázal, co si o tom myslí internet, jo. Tak prostě tohle to není jako ta skutečná věc, jak jako dark web vypadá. Takže já teďka nechám mluvit Ela, aby nějak jako trošku to rozřadil, jestli můžeš. Dobře, dobře, tak já to zkusím tak nějak rozřadit. Takže nejprve, abychom si teda vysvětlili, co je dark web, tak si musíme nejprve víceméně vysvětlit ty jednotlivé kategorie prostě internetu, jednotlivé prostě ty vrstvy. Takže nejprve máme surface web. Tvoří asi dohromady plus minus 4% celého internetu. A tam třeba patří klasické sociální sítě, jako třeba ty, které používáte normálně, jako třeba Facebook, Instagram, YouTube, TikTok a podobně. A je to víceméně ta část internetu, která je nejvíc prostě veřejná, dostupná ostatním a je to ta část internetu, kde prostě anonymita je většinu času minimální. Pak samozřejmě máme Deep Web, což je úplně ta největší škála, to vytvoří více jak 90% celého internetu. To je v podstatě ta část internetu, kde zároveň máte větší anonymitu, ale taky zároveň musíte prostě Jsou to ty legální většinu času. věci, že když to najdete, Jo, tak jako přesně. za to nepůjdete do basy. Tam je teda ta anonymita větší, protože třeba některé tyhle si věci se týkají jenom vás a nikoho jiného, jako třeba Gmail nebo třeba registrace na nějakých streamovacích platformách a podobně. No a pak tady nakonec máme dark web. Fakt jako ta úplně nejvíc část internetu, kde musíte fakt jako hodně hledat a potřebujete k tomu fakt jako speciální prostředky, abyste se tam dostali. Jako asi ten nejvíc známý prostředek, který člověk potřebuje, aby se mohl dostat na dark web, tak je Anion prohlížeč, neboli takzvaný Tor, protože na dark web se prostě nedostanete normálním prohlížečem, jako je Google Chrome, Firefox, Opera a podobně. No a tohle co tvoří něco okolo 1/7% celého internetu a je to přesně ta část internetu, kde se prostě odehrávají ty nekalé věci, které už jsou na hraně se zákonem. Většina z toho už jsou za tou hranou. Můžete tam třeba najít market prostě s drogama, se zbraněma, s informacema o nějakých osobách, jako bydliště, jméno, telefonní číslo a podobně. A nebo tam taky můžete najít různý fóra, kde se třeba lidi sdílejí fotky nebo videa třeba, jak dělají nepěkné věci svým zvířatům, nebo třeba jak mluví o svých blízkých třeba, že by s nima dělali nepěkné věci. No a v podstatě je to ta část internetu, kde to není pěkný, no. Abyste si dokázali představit, co to je vlastně ten jako onion link nebo onion prostě odkaz, tak já tady mám jeden takovej. Vypadá to nějak takhle. Jo, že vlastně máte tady základ je jako ta stránka, název té stránky většinou, a potom jsou tam náhodný písmenka a čísla a zatím je tečka onion. Tohle to je rozcestník, kam já docela dost často chodím, když prozkoumávám dark web, tak jako tohle to je právě to, kam chodím. Můžete si tam schválně, jako já vám to nebudu přímo ukazovat na streamu, protože to je, jako, jak to říct, ilegální, jako takhle to přímo ukazovat, ale když tak případně si to můžete vyhledat sami na Toru, můžete to schválně zkusit. No, takhle prostě to vypadá, není to prostě google.com. A zároveň ještě jedna taková věc, která je u toho dark webu, bych řekl, poměrně důležitá, tak je docela dobrý prostředek, pokud se rozhodnete si dark web prohlídnout. Je dobrý, kdybyste měli VPNku. Bohužel jako na dark webu sice jsou takovýhle bizarní věci, ale taky na dark webu se ukrývá spousta hackerů, takže Jo, na dark webu je to hodně nebezpečný. Už se mi to jako málem stalo. Já jsem zrovna měl tu VPNku a že jsem jako rozklikl odkaz a já jsem se nebál jako takovýhle odkazy rozklikávat na prostě různých stránkách. Myslím, že to bylo na nějakém fóru, Ničen se to jmenuje, tam chodím často. Tak
jsem tam rozklikl nějaký odkaz, který měl být na nějaký další rozcestník a ono mi to tam najednou vyjelo mojí adresu, ne? Ale jakože fejkovou, já jsem měl VPNku zapnutý, takže mi to napsalo, že jsem byl v Japonsku. Takže jako, jo, prostě, jako já nevím, jako ty stránky jsou tam hrozně už, že ti hackři jsou až moc dobrý a stačí jenom, abyste klikli na odkaz a hned vás to jako vysleduje. Jako VPNka moc, Vizem tady píše, že VPNka moc nepomůže, pomůže, mě to pomohlo. Většinou jako pomůže právě ta fakt jako propracovaná spolehlivá VPNka, jako třeba Nord nebo Surfshark. Jako ta VPNka, která nepomůže, tak to je třeba, pokud máte VPNku už přímo jako počítači jako rovnou nastavenou, třeba prohlížeči třeba, víte co? VPNka, která přichází rovnou s prohlížečem, jako třeba u mě, já třeba používám můj prohlížeč Opera GX a ten přichází i rovnou s VPNkou, takže... Ono nejlepší by bylo, kdybyste tam vlastně vůbec nechodili, jo? To by bylo asi úplně to nejlepší, ale pokud jste takový zvědavý třeba jako já, tak prostě používejte fakt ty kvalitnější VPNky. Já jsem třeba používal, no byla to nějaká zdarma VPNka, ale jako kvalitní, takže prostě vždycky na dark web jenom s VPNkou. Jinak ne, jinak prostě tam fakt nechoďte. I když prostě nechodíte, i když nerozklikáváte žádné odkazy nebo něco takového, tak vždycky mějte VPNku. Je to bezpečnější a jinak tím neputujte. Taková jedna otázka, co se mě jako lidi ptají, tak je, jak se na ten dark web vlastně dostat. Jo? Protože když si otevřete Tor, tak tam nevyjede vám tam přímo jako ty dark web stránky, že najednou vidíte mrtvá těla nebo vidíte najednou takovýhle věci. Takhle to prostě no, nefunguje. Právě. Třeba ten, co jsem vám ukazoval, tak ten já jsem získal na serveru Adama Jíchy. Takže no, nebyli Rota Velnena. Tam má prostě speciální růmku Dark Web a já jsem to tam našel. Jen tak, jako to tam prostě bylo. Že tam si jako lidi posílají různý odkazy a takovýhle věci. Vlastně ani nevím, kde oni ty odkazy berou. Nejčastěji to je z Redditu třeba. Tady třeba máte odkaz, jestli chcete, tak můžete navštívit prostě Rodweldunův server a máte tam tyhle ty odkazy a ty potom zadáte do Toru. Já už jsem tady viděl otázku, jakože najdu, jestli se dá koupit na dark webu jako mrtvá těla nebo něco takového, což samozřejmě, že dá. Jako víceméně v podstatě ten dark web by se jako jedna ta velká část dark webu by se dala v podstatě definovat jako černý trh. A jako na tom černém trhu se dá najít fakt jako všechno. Dají se tam najít drogy, zbraně, ukradený třeba občanky, doklady nějaký, třeba IP adresy. Můžete tam najít třeba i jako myslím, že tam asi bude i nějaký obchod s orgánama nebo něco. Jako, drogy jsou tam nejčastější, no. Ale popravdě, když já jsem ten dark web prozkoumával a ty rozcestníky, tak jsem tam neviděl tolik odkazů na drogy, ale viděl jsem spíše právě ty mrtvý těla a takhle. Dneska, jako, jak by se to dalo říct, dneska je populární, když to takhle řeknu, tak na dark webu je populární, jak to říct, CP, jo, pokud znáte zkratku CP, jo. Tak lidi tam obchodují s tímhletím, že vy dostanete vlastně přístup na ty stránky se CP, anebo přístup na stránky, kde je gore. Jako fakt tvrdý gore, že prostě si tam můžete zaplatit, chci vidět video s uřezanou hlavou. Jo? Tak to je dneska takový jako nejpopulárnější na tom dark webu, co vy si jako můžete koupit takhle online, ale koupit si jako předměty nebo jako věci, jo, něco, co prostě můžete mít doma, tak to jsou právě ty častější ty drogy, no. A zbraně se tam ani tolik nekupujou, jo. Já jsem si tady připravil ohledně toho takový jedno vtipný video, kde týpci jakože kupujou pavouka z dark webu. Já jsem viděl několik děsivých videí, ale spíše mě tam na tom dark webu děsí ty lidi, že prostě já se snažím vymyslet jako slušný slovíčko pro to, jo. Ale mrskají si tam jako nad mrtvýma tělama a nad dětským tom.
Jo, a to mi přijde právě horší na tom dark webu. Je to právě, no, to je právě ono, to je jako, sice jo, ty věci na tom dark webu jsou strašný, ale za mě prostě horší jsou ty lidi tam, kteří jsou fakt jako schopni tam psát ty věci, které tam píšou, anebo třeba, že si jsou fakt jako schopni za tyhle si věci zaplatit. Co je třeba nejhorší, co jsi viděl na dark webu? Jako já to řeknu takhle, asi nejvíc, co mě na dark webu, jako co se týká stránek, znepokojovalo, tak byly většinou ty fóra, kde si lidi vyměňují fotky a videa toho, jak týrají zvířata. Jak prostě týrají a zabíjejí zvířata. Že třeba bylo fórum, který myslím už na dark webu není. Jmenovalo se to Animal Nightmare. A ve své podstatě to tam byly pořád videa toho, jak třeba člověk našel mívala na ulici a prostě ho rozkopával, botou mu zašlápl hlavu, nebo třeba videa toho, jak prostě někdo střílí tím připínákem. Já teďko nevím, jak se tomu přesně říká, ale prostě taková ta pistole, která v podstatě jí zmáčkneš a ono to vystřelí hřebík, víš co? Takže tohle s tou pistolí tam třeba někdo střílel po malém kotěti a tak prostě je to prostě nechutný, no. A jako celkově musím říct, jako když se tohle děje zvířatům, tak je mi z toho víc blbě, než kdyby se to dělo lidem, no. Ono je nejhorší, že takovýhle videa dokážeš najít třeba i na normálním webu. Jo, třeba já jsem dělal video na stránku Seagor a tam jsou volně přístupný videa, jak si prostě lidi hřežou hlavu a tohleto. Nejhorší asi video, co jsem viděl, jak holky prostě udupaly kočku. Jen tak, jo. Vzali sluchátka, normálně sluchátka, prostě co máte, co si dáte prostě do mobilu, píchnete je na drátový. A prostě ji tam uškrtili, dupali na ní celou dobu a nejhorší, jako, jak slyšíš to zvíře, co tam prostě jak mňouká, jak naříká. A ještě jako vrchol té nechutnosti toho videa bylo to, že do pozadí prostě hrála nějaká písnička. Jako úplně jako taková ta na party, víš co, prostě úplně jako vibující. A oni ty holky to dělali, nevím kolik jim bylo, myslím, že 14, 15 minimálně na to tak vypadali. A prostě se tomu jako smáli. Jako fakt to není nic pro slabý žaludky, ale to je asi na tom to nejvíc nechutný prostě, když prostě slyšíš to zvíře naříkat, jak prostě trpí a do toho prostě slyšíš ty lidi, jak se tomu smějou. To je prostě úplně crazy. Ty tam jako vidíš i ty komentáře, že ty lidi jako říkají, že to je vlastně v pohodě. A když se tam někdo vyjádří pod tím videem, že jako kdo by to udělal zvířeti, víš co? Kdo by prostě trápil nás, prostě trápil zvíře nějak takhle? A ty lidi říkají, no kámo, tak ty seš sračka, proč nedokážeš ublížit zvířeti jako? To prostě píšou do komentářů, takovýhle hovna. Já mě nejde tolik o to, že by ten člověk byl sračka, že to neudělá, spíš není úplně kokot, no. Myslíš, že je vhodný jako dark web a tyhle ty stránky prostě zakázat, že jakmile se objeví, tak je prostě odstranit? Když by se tyhle stránky zrušily, tak by se právě naopak jako ukázaly nové stránky, a lidi by si to podle mě našli, zazdíleli prostě mezi sebou a pak by vznikly prostě další, takže by to moc nepomohlo. Taky velká většina stránek na dark webu jsou fake, že ve skutečnosti tam není to, co od té stránky jako čekat, že třeba se to třeba tváří jako třeba obchod se zbraněma nebo něco takového, ale ve skutečnosti to je stránka přímo provozovaná FBI třeba. Když člověk si na té stránce bude chtít něco zakoupit, tak oni se ho pomocí toho najdou a pravděpodobně ho zastaví jenom. To je taky důležitý právě říct, no, že hodně těch stránek právě využívá buď jako nějaký vládní organizace, ale takhle to funguje spíše v USA. Jo, že v Česku nemáme na dark webu zase tak velkou návštěvnost. V Česku jako na dark web nikdo moc nechodí, celkově v Evropě nikdo moc na dark web nechodí. A tady u nás jako nejsou nějaký vládní organizace, které by to kontrolovaly.
Jo, že v Americe, jo, v Americe prostě tě jako můžou najít, když si třeba objednáte trávu nebo něco takového, tak v Americe vás prostě jsou schopni vysledovat, kde jste, ale tady v Česku úplně ne. Tady vidím otázku, jakou nejzvláštnější věc, ne nutně nejhorší věc, jste na Darkwebu viděli. Jako já asi nejzvláštnější video, který, nebo jakoby nejzvláštnější věc, kterou jsem na Dark Webu viděl, tak to bylo taky na nějakém fóru. A to bylo nějaký sebeuspokojovací fórum, kde si v podstatě lidi sdíleli navzájem videa, jak se uspokojují nad něčím. Tam asi nejzvláštnější byly ty věci, nad kterými se uspokojovali. Je třeba tam bylo. Myslím konkrétně, to bylo video, myslím. Jo, bylo to video, bylo to video. No a bylo to prostě video nějakého prostě staršího obtloustlého muže, jak se sebe ukájí nad fotkou vlastní dcery. K tomu mám taky co říct, protože já jsem zrovna otevřel Dark Web a ukazoval jsem naší skupině, že on ničen, jak se tam to lidi to baví. A tam byl zrovna nějaký otec, jak posílal fotku prostě svojí holčičky a říkal, že jako to je v pohodě, jako že s ní má nějaký vztah intimní. A říkal, že to je úplně v pohodě, ale jako lidi mu tam na to přikyvovali, že to je prostě v pořádku, že tohle je prostě normální. Je to tam napsané na té stránce, napsáno, že by takovéhle věci tam neměly být, ale jelikož to nikdo nekontroluje, nikomu tam v podstatě to nevadí, tak se na to prostě kašle. Je jako důležité taky zmínit, že se to děje vlastně všude po světě. Jo, všude. Je to takový zvláštní to říct, ale vy nikdy nevíte, že třeba váš kamarád může být pedofil, nebo prostě nějaký takovýhle uchylák a vy to nikdy jako nemůžete vědět a děje se to i v Česku. Jo, je to takový, že když třeba procházíte nějakým městem, tak si uvědomte, že několik z těch lidí může být prostě, můžou být právě takovýhle, že po večerech se dívají na rozřezaná těla a přijde jim to atraktivní. To je fakt jako na tomto nejvíc znepokojivý, to se mi teď děje často a jako i předtím se mi to dělo často, že já několikrát prostě když procházím ulicema a prostě vidím třeba to, třeba zrovna nevím co dělat, tak prostě jenom pozoruju lidi okolo sebe, tak prostě se na ně jenom tak dívám a říkám si, tyjo, kolik z nich dělá prostě takový v soukromí takovýhle prasárny, tyjo, kolik z nich by jako třeba se napovrchovají normálně, ale ve skutečnosti by byli schopni někoho zabít nebo znásilnit nebo tak. Může se to ukázat třeba i jako ve vaší rodině. Což mě se teda taky nestalo a jako, že jsem za to Taky ne, rád, protože naštěstí. moje rodina je v pohodě, za to jsem hrozně rád. Ale stávají, už jsem taky viděl pár jako věcí na dark webu, kde ty lidi to jako právě že zjistili. Že najednou, že můj táta je peďák, nebo prostě tam jako napsali takovýho. A zjistili to třeba, nevím, po 20 letech. Jo? Nebo manželka nějakého člověka to prostě zjistila. Že najednou objevila v jeho počítači prostě CP a takovýhle. Mě třeba taky prostě extrémně zaráží, jako když se to člověk dozví, že třeba právě jeho kamarád nebo člen rodiny je prostě uchylák nebo něco takového, tak jako co se v tu chvíli musí tomu člověku honit hlavou, když se to prostě o tom svým blízkým člověku dozví. Fakt jako vyloženě úplně ten to musí overthinkovat hrozně, jo. Je to. Já jsem ten pocit nikdy nezažil, že bych měl nějakého kamaráda, který je takhle, který najednou o něm prostě zjistíš takovouhle věc. To je taky důležitý podotknout, že v podstatě taky je zarážející prostě nejenom to, co se děje v hlavě tomu člověku, který se o tom svým jako o té své blízké osobě tohle co dozví, ale taky je důležitý prostě si jako pomyslet, jako co se děje v hlavě tomu člověku, o kterém to zjistíš. Že prostě, co musí mít v hlavě, že prostě ho tyhle si lidi, že ho tyhle si věci prostě dokážou vzrušovat, nebo že na to dokáže vůbec jako pomyslet, že by něco takového udělal. Jako ten mozek lidský je prostě nevídaný. Nedá se to předvídat, no. Co všechno se prostě tomu člověku v té hlavě děje, že
ho tohle to třeba vzrušuje, nebo že by byl schopný někoho v reálu zabít třeba. Akorát, tak jako co bych dokázal takhle dát za příklad, jako, tak je třeba nedávný video, co jsem udělal na Lucifera Valentina, kde byly herečky, které prostě pily vlastní moč. A bylo to všechno v těch videích je nahraný, ale mi to přijde jako, je to zvrušuje v realitě, jo. Ale když se podíváte třeba na jejich fotky, jak prostě vypadají, jo, že, nebo kde pracují reálně, tak zjistíte, že jsou, že vlastně navenek jsou to úplně normální lidi. Jako úplně fakt jako normální lidi, že kdybyste je potkali, tak byste si řekli, wow, to je prostě sympatický člověk. No, já jsem tady chtěl jenom přečíst v chatu od X. Já měla učitele pornoherce a ještě k tomu geje, z té školy jsem už naštěstí odešla, ale bylo to creepy. Tak jako záleží... Jste se to dozvěděli, že jste to našli, anebo jestli jste se to dozvěděli, že to nějak ten učitel dal na sobě najevo, nebo tak. Pokud to dal na sobě nějak najevo a dával to na sobě najevo dál, tak to chápu. Je to zvláštní, no. Já jsem třeba na základce měl učitele na tělák a němčinu, který byl homosexuál, ale... V podstatě to bylo tak, že kdybychom to nenašli, tak bychom to ani nevěděli, no. Jenom když ty videa sledujete, tak tím si začínáte zvykat na ty divné věci a tím si ničíte mozek a pak vám z toho není špatně, takže pak se vám to může v průběhu času začít líbit. Já jsem na to docela dost navyklej, ale neřekl bych, že by se mi něco takového líbilo. Vlastně nikdy se mi nelíbily ty věci z dark webu, jakože fakt ne. Ve své podstatě, jako pokud člověka vzrušuje, že prostě na sebe lidi kálej, tak jako ve své podstatě jo, je to divný, ale na druhou stranu prostě si řekneš jako hej, pokud tím nikomu neubližuje, tak je to v podstatě jako jeho věc, jako je to v podstatě v pohodě, no. Fujky píše, já v životě jsem nebyl na dark webu, protože se bojím virusu a tak, no. To je ve své podstatě jedině dobře. jako pokud člověk fakt jako dark web nechce navštěvovat už jenom z principu toho, že se prostě bojí, tak jako je to jedině v pořádku. Pokud na to člověk fakt nemá žaludek nebo prostě se bojí, že by ho hackli, tak fakt jako nedoporučuji, aby se o to pokoušel. Fakt jako nedoporučuji. Alucard taky to píše, my měli na základce učitele pedofila, bylo to crazy. Jako třeba na základce na škole v přírodě, tak prostě naše třídní učitelka tak měla svého kamaráda, který byl v podstatě náš dozor. A pak asi 3 měsíce po té škole v přírodě, tak nás ve škole vyslýchala policie kvůli tomu, že bylo podezření, že je právě peďák, no. Doteďka nevím, jestli se to prokázalo nebo ne, takže... Tak ještě teda mě zaujala od X návaznost na ty předchozí zprávy, takže... Ono se to dozvědělo v 9. a nějak se to rozkřiklo, no a taky mi potom bylo nepříjemný, když na nás sahal, no, chápeš? To je to video, o kterém jsem mluvila a mám z toho trauma doteď. Jako jestli na vás ten učitel jako sahal, tak jako dovedu si představit, že to muselo být nepříjemný. Jak byste třeba vnímali, prostě kdyby váš blízký, prostě v soukromí byl ve skutečnosti pornoherec, ale kdybyste to aktivně nehledali, tak to ani nevíte. Víš co, dokud prostě to není porno toho typu, že by na sebe kálel, jo, tak si řeknu OK. Pokud je to takový to normální, tak OK, pohodě, why not. Jakože dělej si, co chceš. Jako já upřímně, kdybych se dozvěděl, že nějaká moje blízká osoba nebo nějaký člověk, se kterým se bavím, je pornoherec, tak ne, že bych se s ním přestal bavit, ale právě, že naopak by mě, jako, nevím, já bych prostě potom chtěl vědět víc, jako, jaký to je, prostě, jaký tam jsou podmínky a tak, jako, mě by fakt, jako, zajímalo třeba, jako, proč si to ten člověk vybral, že to chce dělat, no. To je třeba dobrá otázka, to je taká ta kontroverzní, jako jaký, co by se stalo, kdyby si měl partnerku, která dělá OnlyFans? To je takový jako prostě zvláštní na to myslet, zase jako
Teďkon to neberu z mojí perspektivy, ale z perspektivy prostě normálního člověka. Jako sice na jednu stranu by toho člověka asi sralo, kdyby prostě se ta holka prostě fotila prostě nějaký explicitní fotky nebo natáčela nějaký explicitní videa a pak to dávala na OnlyFans, kdyby prostě si stovky chlapů nad ním mrskali kačera. Ale jako na druhou stranu, na druhou stranu s tou OnlyFans jsou docela prachy jak svině, takže jako no, v podstatě, když to dělá, tak jsi v podstatě zajištěnej, no. No, právě. To je taková ta otázka. Já jako velký kapitalista, který jako ham na peníze, tak tohle je právě věc, která mě jako si říkám, no, ty vado, tady mám prostě takový ty, takovou tu problematiku toho prostě, no. Já jsem našel stránku pedofilieinfo.cz, je to československá pedofilní komunita, už jsem se o ní bavil v jednom videu. Já jsem ji našel skrze dark web. No, to je právě takový to zajímavý, že já jsem o té stránce nevěděl, ale našel jsem dark web stránku, která byla rozcestník pro pedofilní stránky. Jo? Byly tam prostě stránky na všechno, hodně z nich nefungovalo, ale byly tam, našel se tam i právě tady ta česká stránka, což mě překvapilo. Jsem najednou viděl Čepek, viděl jsem český písmeno, tak jsem si jako říkal, že to rozkliknu. A dohodilo mě to prostě na stránku, která je volně přístupná. Jo, to je důležitý, tady máte HTTPS, jakože to je safe, jo. Což ono to jakoby safe vlastně je, jenom je to hodně zvláštní, že tady fakt najdete tu pedofilii, se tady prostě lidi baví. Už jenom tady to, jo, že tady máte, líbí se mi děti, jsem pedofil, je můj známý pedofil, jo. A takovýhle prostě věci, že oni jako tu pedofilii na téhle stránce docela dost obhajují. Edukace a komunitní podpora. Jo, pro příchozí pedofilně zaměřené osoby, které zde mohou najít informace o své sexuální preferenci. To je děsivý, že oni tu pedofíli berou jako sexuální preferenci. Že to, to je prostě něco, jak máš, že třeba se ti líbí holky blondětý, že máš prostě rád blondětý holky, jo? Tak oni to berou vlastně podobně, že prostě to, že máš rád děti, tak to je vlastně prostě jenom sexuální preference. Já jsem o té stránce v podstatě neslyšel, dokud si mi neposlal odkaz na tu stránku, že tam je Kupta. To, k tomu se chci dostat, je tady Kupta. Ale není tady, jako že by tady si psal s těma lidma, to musím upozornit. Není tady, on je akorát, někdo tady nazdílil jeho video, který jako dělal na nějakýho pedofilního tvůrce hudby. Na FNAFko. Ne, že by tady prostě byl takhle, jako že by si s těma lidma psal to, ne, ale prostě někdo tady nazdílel jeho video, což mi přišlo hrozně vtipný. A taky jsem mu to poslal. Kupta úplně, že jak to, že víš, že tahle stránka existuje, prostě na mě by úplně nasranej. Ještě mě tady zaujalo, že Alucard navazoval na tu zprávu předtím, taky abych to doplnil, tak osahával holky a nakonec to dopadlo tím, že ho nějaký rodiče nahlásili a nakonec ho pro jistotu pro pověst školy vyhodili. No to je jedině dobře. A mě docela štve, a to je docela problém, co se týká zákona v České republice. A docela dost to rozváděl i STN ve svých videích na zpověď o obětí, že většina právě těla z těch lidí, kteří jsou nějak jako takhle sexuálně narušení, že zrušujou děti, tak i když se to prostě u nich reálně prokáže, tak většinu času jim ani není to uložený žádný trest o zákazu vykonávání činnosti. Protože většina z nich tak právě pracují s dětma. A u spousty z nich, i když se to prostě prokáže, nemají ten zákaz. Prostě jako i když se to u nich prokáže, tak prostě těma dětma pracují dál. Jakoby nic. Ten člověk je schopný to udělat znova. Tady máte třeba týpka, že založíte si účet, máte tady líbí se mi chlapci i dívky ve věku od 2 do 12 let. Od 2 do 12 let založíte si účet a máte to tady prostě, je to úplně nechutný. Nevím, jak to tady může prostě existovat. Ještě mě tady zaujala zpráva od Nobody, která v podstatě navazuje na tu naši diskuzi o OnlyFans.
To je spíš otázka důstojnosti. Člověk, který si váží sám sebe, by na OnlyFans kvůli pár korunám v první řadě ani nelezl. Určitě bych s takovým člověkem nechodila. To je ono, no, Já ale... osobně asi tak ne. Jako sice ty vole prachy z toho musí být dobrý, ale jako asi úplně nebylo by mi příjemný chodit s někým, o kom vím, že prostě lidi ho se tomu člověku No. platí, aby jim posílal prostě takové explicitní fotky, aby si oni nad tím mrskali kačera, takže... Já jsem třeba člověk, který nemá zájem úplně s někým chodit, já jsem spíš takový člověk, který jako jede. Když to řeknu blbě, já jsem člověk, který spíše jako na jednu noc a takhle, jo, což je asi špatný, takže jako mně je to tak nějak jako jedno, je to prostě jedno, jako nemám potřebu, nepotřebuju takhle prostě chodit, mě to, no. Čepek je fakt jako zvláštní stránka, že oni se tady snaží jako prostě obhajují tu pedofilii, že to je v pohodě. Že vlastně je v pohodě, když chodíte s dítětem, když toto dítě chce. To je vlastně jejich stanovisko. Že to je v pohodě, že jim se nelíbí zneužívání dětí, ale říkají prostě, že to je jako v pohodě, prostě když máte prostě, řekněme, že vám je prostě 25 třeba, a máte holku, která je 10 letá. A říká, že to je v pohodě, pokud ji nezneužíváte, nebo pokud prostě, nebo pokud ona to chce. Jo? Což je prostě špatný. Jo, prostě jako chodit s dítětem, jako já furt si to nedokážu, je to pro mě zvláštní, jako je to úplně, nechápu, jak ta stránka může furt existovat. Že lidi si tu pedofilii, že oni si uvědomují ty jako pedofilii, že pedofilové si svoji pedofilii uvědomujou, když jim je třeba už 13 let, jo? Tady to píšou, kolem 13. roku života. A tím jako oni obhajujou to, že to je něco, jako když jste gejové třeba. Jo, že prostě začíná vám puberta, tak se najednou uvědomujete, že prostě se vám líbí kluci, když jste kluk. Jo, a že oni to obhajujou tím, že tohle je vlastně podle jejich logiky něco podobného. Což je úplně jako debilní, že jo. Mít takovouhle citovou nebo sexuální vazbu prostě k člověku stejného pohlaví je úplně něco jiný a mít tak to samý k dítěti je prostě úplně něco jiného, protože jako, hej, jako když se vám líbí, když jste chlap a líbí se vám chlapy, tak jako většinu času jsou prostě chlapy v podobné věkové kategorii, jako jste vy. A prostě v tu chvíli jako je to v pohodě, protože oba dva jste, doufám, vyspělí lidi, kteří si rozumí a mají se rádi. Ale u tohle to je fakt něco úplně jiného, protože vy jste prostě dospělý člověk a najednou prostě máte citovou vazbu k malému dítěti, který prostě nemá rozum, nemá zkušenosti, je nesvéprávný, prostě je to hnus. Jo. A obhajovat to, že to je to samý, mi přijde fakt jako zvrácený. Co se ti odehrává v hlavě, že prostě si řekneš, no jako, to je vlastně stejný, jako já mám rád děti, stejně jako prostě třeba gejové, prostě jako mají, jsou, že mají kluci, mají rádi kluky, tak prostě já mám rád děti, víš co. Jak ti to napadne prostě. Mimochodem našel jsem to video z Kupta, tady to, Kuptovo video, tady to někdo takhle hodil, mimochodem, chci to podívat. Jako rovnou třeba říkám úplně něco jiného, když máte rád dítě, ale vy jste taky dítě a jste prostě ve stejný věkový kategorii, že třeba já nevím, že vám je třeba 13 a tomu druhému dítěti, který se vám líbí, je třeba 12. Tak jako, to je zase opět úplně něco jiného. Mě furt jako zaráží ohledně té pedofilie, třeba konkrétně u téhle stránky, že tady vlastně já si nejsem jistý, jak ono je to napsané prostě přesně v zákoně, že ty můžeš být jakoby pedofil, ale pokud dítě ti nic neuděláš, nebo prostě pokud dítě nějak nezneužiješ, nebo nemáš u sebe dětskou po grafii, tak vlastně ti jako zákon s tebou nic neudělá. Jo? Takže vy jako legálně můžete být pedofilové. Je to odporný, no. Jako, já říkám, že to je odporný, ale k tomu není co říct. Já to furt nepochopím, že jako je to taková ta věc v zákoně, že ty můžeš být,
ty tím můžeš být, ale dokud někomu neublížíš, dokud prostě někomu něco neuděláš, tak je to prostě v pohodě. A co, nechápu to, že prostě v zákon s tím někdo nic neudělá. No to víc mi taky přijde bizarní, že tíhle ti právě pedofilové se snaží o to, aby se to normalizovalo a aby v podstatě ti pedofilové byli bráni úplně stejně, aby měli stejný práva jako právě homosexuálové nebo lidi v LGBT komunitě, což mi přijde úplně, že vrchol, tyjo. Já jsem chtěl, nebo mám to tak nějak naplánovaný, že o rajče.net, že tam jako lidi postujou svoje fotky prostě z dovolený a máte tam prostě nahý děti třeba. A zase opět nejodpornější na tom je, že tam jako máte ty komentáře. Jo, jako teďka už se to docela dost srovnalo, že třeba před 2 lety to bylo ještě extrém, že tam jako ty komentáře nikdo nekontroloval. Teď už se to docela dost kontroluje, ale pořád tam máte taky to CP. Jo, že tam prostě, no, maminky, tatínkové tam naposílají fotky svých dětí, aby to měli někde uložený právě na téhle stránce. A jako oni tam ti jako pedofilové chodí, jo. Jako když si tady zadáte třeba Chorvatsko, jo, Chorvatsko, nevím, 2004, tak vám tady vyjedou jako nějaký alba fotek rodinných, prostě cizí lidi, jo, cizí lidi. No, už to tady vyjelo, tady prostě, no, ajajaj. Tak a tady jako máte některý, v těch albách právě najdete nějaký děti a ti pedofilové sem chodí. A dříve, teď už to moc není, co jsem tak koukal, tak tam jako lidi komentovali, že u malý holčičky, malá holčička, 2letá holčička prostě, jo, a lidi tam prostě najednou píšou, že sexy pusy, jo, a tohleto. Což je úplně jako nechutný. A jako, je to zvláštní. Je to, jsem rád, jakože teďka už to kontrolují, jako ty komentáře, že jako mažou, když tak, a nebo nemůžete to tam napsat, nebo vám ten komentář i hned smažou, ale pořád ti pedofilové k tomu mají přístup. Já tady teďko koukám na Discordu zpráva, která mě docela zaujala a docela to ve mně vyvolává zajímavou myšlenku. Devil Maker napsal, jako četl jsem příběhy o lidech, co jsou pedo a neobhajují to a ví, že to je morálně špatný. To by mě evokuje takovou zajímavou myšlenku. Jako jak by člověk reagoval, kdyby prostě jeho blízký člověk přímo za váma přišel a řekl o sobě, že je pedo, uvědomuje si, že to je špatný a že potřebuje pomoc. To je jako tyhle ty lidi, že si to jako uvědomujou, tak ty jsou v pohodě. No, ty si jako říkám, jako že se z toho chtějí vyléčit. A ty jako mi přijdou, že jsou v pohodě. Nevím, jako jestli můžeš člověka úplně přenastavit, aby se mu nějak jako tyhle věci znechutily. Jako jak prostě přenastavíš mysl člověka, aby přestal mít rád děti. To je... Nikdy není 100%, no. Jako většina bohužel psychologů a psychiatrů jako tvrdí, že se to dá, že fakt jako to léčení je možný a tak, ale zase tam je prostě taky otázka, jak moc velkou v tom máš důvěru, že se to vůbec povede. A hlavně, jaká je ta šance, že se to vůbec povede. Protože každý máme tu mysl nastavenou jinak. Macy píše, kdyby mi to řekl tak, jak to řekl L, tak bych se mu asi snažil pomoct. To si myslím, že je správný přístup. Jako rozhodně je lepší jako se to dozvědět takhle, že vám to ten člověk přímo řekne a řekne, že potřebuje pomoc, než kdybyste to o něm sami zjistili, že třeba byste se vrtali v jeho historii, nebo byste ho přímo u toho nachytali. Ale jako celkově prostě jako snažit se pomoct těm lidem, jako podle mě jedině dobře. Tady Hranička píše, že já se snažím dostat z gore addictu. No, tak to tě cením, jako. To nevím, jako jak se z toho dostaneš, jakože mě zajímá, jak ty lidi jako fungují. Já jsem na to furt doteď nepřišel, jakože tady bych se právě zeptal Hraničky, že jako, co tě přesně vzrušuje? Já nevím, každý prostě to nastavení je zvláštní. Já třeba to mám tak, že jako viděl jsem za život spoustu goru, takže mám teď tu mysl nastavenou tak, ne, že bych to aktivně vyhledával,
Ale že prostě když to vidím, tak mi to prostě nevadí. Nedělá to se mnou nic. Ale Já to nikdy mám. bych se nedovedu si představit, že bych se dostal do fáze, kdybych to aktivně vyhledával a kdyby mě to vzrušovalo. Tady je taková ta, já jsem to říkal nedávno právě u toho videa na Lucifera Valentina, že kde je taková ta hranice, kdy je to v pořádku a kdy už to jako zachází do mezí, kdy už to prostě není v pohodě. Víš co, máš tady praktiky BDSM, že prostě jako bičíky jako a takovýhle věci, ale kdy už to začne být jako extrém, jako třeba když začne téct krev, nebo kdy prostě, kdy to začne být extrémní? Kdy už to prostě není v pořádku, kdy už je to psychická porucha? Traktor 123, 123 se ptá, a jak pomoct pedofilovi, když ti řekne, že je. Hlavní v tu chvíli by bylo asi prostě nějakého psychologa, psychiatra, i když jako to není prostě 100% pomoc, tak jako nejlepší by bylo jich oběhnout víc pro jistotu a vyslechnout si ty jednotlivé diagnózy a podle toho pak nějak postupovat dál. Ibelmensch píše, je divné, když muž pracuje s dětmi ve školce. Hele, to je dobrá otázka. Jako já třeba, když jsem chodil do školky, tak tam jako z těch pracovníků nebyl jediný muž, vždycky tam byly ženy jako ty pracovnice. Ale já si osobně myslím, že jako celkově, když prostě muž pracuje s dětma a je to fakt jako spolehlivý člověk, tak si myslím, že asi v pohodě, když to. Ono totiž ohledně těch pedofilů, tak jako nejvíc je to viděný u mužů, protože jako nejvíce ozývají ty muži. Ale takovýhle choutky můžou mít i ženy. Já nevím, jako procentuálně, jak je to, ale to, že to můžou mít ženy, ono je. Na to se hodně zapomíná, podle mě. Na dark webu vidím jako i ženy, řekl bych klidně, že to je třeba 40%, co jako vidím ty komentáře, tak to tak píšou jako ženy, že prostě mají vztah se svou dcerou a takovýhle věci, jo. Takže určitě, určitě to jako není jenom u mužů, no. Jak znova navazuje na toho učitele. Ještě abych jsem se vrátil k tomu učitelovi. On byl tělocvikář, tak asi pochopíš, proč sahá na děti, ale je to fakt divný, když si zavolá nějakýho kluka k sobě, aby mu držel nohy na rozcvičce. No, tam je to prostě takový, jako jasný, ten učitel je pornoherec a homosexuál, ale taky. No já nevím, je to prostě zvláštní prostě na to. Je zrovna ve společnosti těch malých chlapců. Je jako divný na to pohlížet a jako tak nějak si říkat, ty vole, co se tomu člověku honí v hlavě, jestli ho to nějak vzrušuje nebo něco takového, chápete? Tady Hranička píše, že muži mají jiný hormony než ženy a některé ženy, které to mají více s těma hormonama, ano, u žen se to bohužel více zapomíná a potom že rovnoprávnost. No, to je takový to, že jako, hele, podle historie já to docela dost chápu a protože, co si budem, prostě testosteron, tak muži jsou prostě častokrát více, mají větší sklony k tomu násilí, ale u těch žen to je vlastně taky, jo. Akorát se na to prostě zapomíná. Nepamatuju si, že bych vlastně nikdy viděl video, kde by žena týrala muže, že by ho jako rozřezala na kusy. Vždycky to byl muž. Nikdy jsem neviděl ženu, která by zřezala muže jako na hovno. A ohledně té pedofilie, tam je to tak, no, tam je taky 60%, bych řekl prostě, že jako já nevím. Ohledně toho neznám přesné statistiky a nechci vám kecat. Je to častější u těch mužů, ohledně té pedofilie, ale u těch žen je to vlastně jako podobný, jo? Je to skoro 50 na 50, bych řekl. Ubermensch píše, a jak se u žen projevuje pedofilie oproti mužům? Tam to taky záleží, jak to má ten člověk v té hlavě nastavený, ale většinu času se to u žen projevuje úplně stejně jako u těch mužů. Ty ženy jako s těma dětma a zacházejí prostě jako spíš něžněji. A jako samozřejmě se najdou extremistický případy, prostě že je týraj a takhle. Ale u těch mužů jsem si všiml, že častěji jako jdou na to tak, jako, jak to říct, tvrdě, že to berou, jako je to moje dítě a jsou schopni to dítě zbít. Jo? Což u žen tak nějak jako nevidím. Teď spíš jdou na to jemně.
To je taky pravda. Jako rozhodně u těch žen, tak jako ženy v tomhle tom taky často projevují taktiku, která hodně zabírá na spoustu lidí, hlavně teda na muže. A teďko neúplně jedno, jestli to jsou děti nebo ne, zabírá to na velkou většinu prostě mužů. A to je prostě praktika, kterou používají i tyhle ženy, které jako vzrušují prostě děti, a to je to zvyšování sebevědomí. Že prostě ho chválej, říkají, jak je úžasný, jak prostě by tohle to zvládl, prostě, jak je prostě schopný. Je to prostě, prostě jednoduše manipulativní taktika, kdy prostě tomu dítěti v podstatě zvýší sebevědomí, kdy on prostě to dítě v tu chvíli potom cítí nějaký prostě pocit prostě zadosti učinění, pochopení a prostě, že něco dokázal. A díky tomu si prostě to dítě v podstatě k té ženě v podstatě snadněji uchová nějakou tu vazbu. Mně se nelíbí tohleto rozhrazování společnosti, že to dělají taky ty extremistické feministky, že prostě říkají, že všichni muži jsou špatní, nebo prostě takovýhle keci říkají, ale přitom to není pravda, jo, že problém jako někde jinde, třeba u toho právě násilí na dětech nebo té pedofilie, tak je vůbec problém, jako že se to děje a není to pravda, není to problém, jako že muži jsou špatní, že to není problém jako mužů, nebo není to ani jako problém žen, je to prostě problém ve společnosti, jo? Že u těch lidí se něco stalo, mohlo se jim to stát prostě, že zažívali něco v životě špatného, anebo už se s takovouhle psychickou poruchou narodili. Jo, což prostě není to problém u mužů ani u žen, jako, takhle to rád jako zopakuju. Jo. Je to problém ve společnosti, je to problém nějakého každého individuála, prostě, že člověk to má takhle nějak nastavený, nějaký daný. Brianka tady do chatu píše docela zajímavou story. Máme jeden příběh. Můj táta měl kamaráda, který ho moc neznal, ale vypadal fakt dost v pohodě. Klidě prostě. Potom tátovi řekl svůj příběh o tom, že ten chlap byl souzený za brutální vraždu. Ten kamarád toho chlapa rozčtvrtil sekerou, ještě si dělal srandu, že ta sekera byla tupá a nešlo to. Můžu ti říct, že zjištění toho bylo docela creepy, v životě bych to o něm neřekl. Většinu času prostě pohled u toho člověka prostě nepoznáš, čeho je schopný. Můžete třeba vidět na ulici člověka, který vypadá jako prostě vrah, násilník a tak, a může to být v reálu úplně v pohodě člověk, a přitom ve skutečnosti ten člověk někoho třeba zabil, nebo by někoho zabil, takže... Snuff, to jsou filmy, ve kterých herci doopravdy umírají. Já jsem přímo nenarážel jako na filmy, nebo jako, já jsem narážel spíše jako, že jako na samotný videa, jako, kde lidi fakt jako umírají. Taky. Jako, abych na tuhle otázku nějak odpověděl, tak gore stránky si teďkon tolik nepouštím, jako třeba, když je něco zaujme, nevím, třeba když o tom narazím třeba něco na TikToku, tak hnedka potom prostě si zapnu prohlížeč a chci si o tom zjistit něco víc. A pak prostě to najdu na nějaký gore stránce, kde je přímo třeba to video. A na Snuff jsem narazil, jestli vám něco říká Three Guys, One Hammer, neboli Dnepropetrovští maniaci, tak to je ve své podstatě série videí o třech chlapech z Dnepropetrovska z Ukrajiny, kteří v podstatě jsou na nějaký cestě, a na té cestě prostě, když okolo nich prochází nějaký člověk, tak toho člověka brutálně zabijou kladivem. Mě vlastně ti dva, kteří přímo vykonávali tu vraždu, tak si odpikávají do životí, a ten jejich kameraman, ten teda nikoho nezabil, ten jenom teda natáčel a okrádal ty mrtvoly. Ale jinak nikoho nezabil, tak pokud vím, tak ten kameraman je už na svobodě, myslím. Správný řešení je prostě ty lidi izolovat, ale jako já, když jsem se nad tím jako zamyslel, a třeba vidíte
Já nevím, jestli koukáte na takové věci, jo, ale já jsem viděl třeba, jak matka prostě brečela u soudu a vy vidíte ty emoce, že prostě brečí u soudu, že jí někdo zabil dceru a ten vrah se jí prostě směje do obličeje. Jako si říkáte, co, jaký je správný trest pro člověka, který mu prostě se takovýhle věci líbí. Já si jako říkám, prostě jako fakt stačí ta izolace? Jako, já vím, že prostě máme prostě zákony a jsme jako nějaký lidi, který prostě by měli uvažovat normálně a měli by si říct prostě, že jako neměli bychom ty lidi trestat vraždou, neměli bychom trestat jako mučením, neměli bychom, ale jako když potom vidíte ty lidi, jak se vám prostě smějou do obličeje za to, že třeba někoho zabili, tak máte chuť prostě nějak potrestat tvrdě, jako než prostě doživotím. Já o tom chci taky udělat pár videí, že ti soudci třeba se rozhodnou, že jim dají jenom, nevím, 8 let. Jenom tu holku bodli jednou třeba, jo? Prostě to zrovna to čemu jsem mluvil, že ten týpek prostě pobodal tu holku jenom jednou, prostě jako dal jedno kuchnutí, jo? Takže prostě za to není doživotí, jo? Za to je prostě nějaký trest, nevím, 15 let, myslím, nejsem si jistý, nějak jako státy v USA to mají prostě jako různě. A vidíte, jak se vám prostě směje do obličeje, jak se prostě smál té matce, té dcery prostě do obličeje. A tak jako si říkáte si, sakra, co je prostě s tím člověkem špatně, jako ten člověk se asi nezmění. Vizen třeba píše zavřít do životí a pracovat zdarma. Jo, jako já jsem si říkal, že to by byl taky jako správný trest, no, že aspoň by byl ten člověk nějak prospěšný pro společnost svým způsobem. U většiny těch lidí je třeba právě velký rozdíl jako pohlížet na to, jestli je to vyloženě fakt jako psychopat, který teda zabil několik lidí, je to vyloženě sériový vrah, anebo třeba člověk, který zabil jednoho člověka, ale lituje toho, že prostě třeba nekontroloval svůj vztek nebo něco takového. Takže tam je taky zajímavý jako pohlížet na to, jestli u tělen z těch lidí je možný vidět nějakou cestu třeba vykoupení. Já u těch sériových vrahů si osobně myslím, že rozhodně ne. Že tam bych to asi bral podobně jako Vysen, že prostě do životí a prospěšný práce pro tu společnost. Ale u těch lidí, kteří třeba zabili jednoho člověka, protože třeba nekontrolovali svůj vztek, ale jako normálně by nic takového neudělali. Tak tam si myslím, že nějaká možnost prostě vykoupení a návratu do normální společnosti by teoreticky mohla být. Kámo, no tak za tohle by jsem toho člověka umučil a vždycky jsem byla na pomstu a kdyby mi to někdo udělal dceři, udělal bych mu pomalou pomstu, no. To je právě ono, zkuste se položit do té situace, nebo máte prostě člověka, na kterým vám hodně záleží, ten člověk vám zemře, protože vám ho někdo zabil, a ten člověk, co vám ho zabil, prostě se vám směje do obličeje. Zkuste se položit do téhle situace, jako říkáte si, pro toho člověka není žádná možnost vykoupení. Říkáte si, že prostě já bych se pomstil. To jsem viděl právě nedávno video, kde jako matka se přímo jako pomstila tomuhle nějakému násilníkovi, ona přišla se zbraní k soudu, což nevím, jak to dokázala, ale prostě přišla se zbraní k soudu a zabila násilníka, jo, který prostě znásilňoval několikrát její dceru. Do něj vystřílela několik prostě ran. Zajímavý na tom bylo, že ty lidi kolem, jako ti policajti, co tam prostě byli kolem, tak oni ji nechali. Protože ty lidi kolem si taky mysleli, že ten člověk by si zasloužil zemřít. Tak oni ji prostě nechali, jako ať se vystřílí. A potom, až ji zastavili, až vystřílela všechno. Jo, že tam vidíte prostě ten pravý ty emoce té matky, že ne, že by prostě stačila jedna rána, ale ona vystřílí celý zásobník, protože prostě ublížil někdo její dcery. Od Vicna. Jo, to určitě mění situaci, ale musí si to i tak odpykat nějak, musí si odpykat nějaký trest. A pokud jak po psychické stránce, tak i morální stránce bude vidět, že svého skutku lituje, tak určitě dá to možnost na nápravu. Jo, souhlasím. Jako rozhodně, pokud ten člověk jeví známky toho, že by fakt jako nebýt prostě těch okolností, takže by to fakt jako neudělal a že je to v podstatě normální člověk, který prostě udělal chybu. Tak jako tu nápravu určitě bych se aspoň pokusil podstoupit, ale samozřejmě ne bez toho, aniž by si ten trest odpykal.
A pak mě teda tady zaujala zpráva od Raničky, která má to na to úplně odlišný pohled, nevracel bych ty lidi do společnosti. V Saw trojce, tak tam právě byl otec, který přišel o syna a v jedný z těch zkoušek měl vraha toho syna, který ve skutečnosti ani není vrah, byl to úplně normální člověk, který prostě toho člověka zabil nešťastnou náhodou, prostě že ho srazil autem a nechtěl nic takového udělat. U toho otce prostě přišla ta chvíle toho rozhodnutí, jako co udělá, jako jestli toho člověka nechá zemřít, protože zabil jeho syna. A nebo jestli toho člověka zachrání, jestli mu zachrání život i navzdory tomu, že prostě může za smrt toho dítěte. Protože jako sice jo, ten člověk vám jako zabil dítě, ale na tom člověku byl úplně jasně vidět, že to byla nehoda a že toho lituje a že prostě nic takového způsobit nechtěl, takže... Já nechci si hrát na nějakého soudce nebo něco, ale podle mě jako lidi si zaslouží tvrdší trest než prostě doživotí. To se mi nelíbí, že prostě člověk no doživotí, no tak budu žít v celé. A oni tam mají třeba i pohodový cely, jo? Pokud jste viděli některý cely, tak třeba v Evropě máme jako cely, které jsou jakože komfortní, aby těm vězňům bylo dobře, že prostě jí jako normální jídlo. Jo, a to se mi vůbec nelíbí, takováhle myšlenka. Jo, že já fakt já opovrhuju tímhletím, že by někdo měl prostě zůstat doživotně v celé, kde má jako pohodlí a prostě jako klid. Jo, a týpci, oni si tam čtou knihu, nebo prostě mají povoleno si číst knihy, mají povoleno prostě jako posilovat a takovýhle. Je to úplně, nelíbí se mi ta myšlenka, jo. Samozřejmě máte tady jako cely, které jsou jako tvrdý, jo, Alcatraz a takovýhle. Tam to je tvrdší, ale pořád tam mají jako ty lidi docela dost pohodlí, anebo jako kdyby aspoň dělali něco prospěšného pro společnost. Tady Vizen psal jako makat zadarmo, no to právě aspoň to, já bych si přál, aby ty jako lidi, kteří páchají takovýhle fakt extrémní násilný činy, tak aby prostě aspoň dělali něco pro tu společnost, aby se nějak jako vykoupili něčím, jo, ale to oni nedělají. A to mě na tom hrozně irituje, pořád mě to mám to v hlavě. A říkám si, že kdybych měl defnout a mohl ty lidi zabít, tak prostě zabiju. Nejspíš. Nesneš si tu myšlenku, že ty lidi mají jako pohodlíčko v celé a kaž prostě, no, zabil jsem někoho, no tak dobrý, teďka budu mít komfort. Jo, ještě tady Brianka píše, že cely v Norsku jsou komfort, lepší než mám u sebe doma, a týpek třeba zabil svoji ženu a žije si líp než spousty lidí, to nechápu. To je ono, že můžete po světě vidět všude jako lidi, co žijou v chudobě, můžete prostě vidět lidi, jak prostě umírají na mor a takovýhle věci. A najednou potom jako vidíš, že lidi, co prostě někoho zabili, tak prostě se žijou úplně nádherně. Morální otázka, jako co si ty lidi správně zaslouží, jako trest smrti, mučení, já furt nevím, furt nad tím přemýšlím, vrtá mi to hlavou. Já tady zabrouzdám trošku zpátky. Protože jako, je to otázka k těm dřívějším tématům, ale jako upřímně mě docela zaujala. Matěj 07 se zeptal, přijde vám horší pedofilie či zoofilie? Jako, mě teď napadla myšlenka, ale asi blbý to jako říkat, ty vole. Kámo. Že vlastně děti jsou, to je debilní, já to říkám, ne, jakože mentálně podobně jako zvíře, jakože prostě to dítě si pořádně neuvědomuje jako neuvědomuje ten svět a to zvíře taky ne. Jo, samozřejmě děti, jako lidský děti jsou jako inteligentnější než jako hodně zvířat. Já se asi dá vyjadřovat nebudu, já nechám mluvit Ela, koho budu ještě prdali. Za mě jako určitě pedofilie teda. Jako z toho morálního hlediska, jako prostě, jak jsi to řekl, prostě to dítě je nevyzrálý, nechápe prostě svět okolo sebe, jak všechno funguje a tak. Prostě ten člověk toho zneužije a to dítě prostě využije takhle, což mi přijde jako odporný. Na druhou stranu u těch zvířat, tak tam si prostě akorát řekl, tam jako prostě to bude prostě hrozně divný, když to řeknu, no, ale prostě u těch zvířat, tak tam je to akorát přijde, že to není nutně, že ten člověk prostě není nutně jako prostě
špatný člověk, jenom si pro ně o něm řeknu, že je prostě debil, no. Tady Kekelův sklep píše do chatu, jakože si 14-letý děti neuvědomujou svět. Uvědomujou, ale není to tak, jako, já bych vám chtěl dát příklad, jo. Mně psalo už pár třeba 14-letých holek a oni píšou vždycky takovým tím zvláštním způsobem. Tady jsme se na tom, s L jsme se o tom bavili přesně o jedné konkrétní osobě. Píšou zvláštním způsobem, že si oni fakt jako neuvědomujou, co to je jako vztah, jo, nebo něco takového, že oni tě vidí třeba jako nějakýho, mě vidí jako youtubera a najednou si prostě myslí, jako že budeme kamarádi, jo. Nemají jako vyvinutou pořádně tu sociální inteligenci. Jako, nechci říkat, že jsou hloupí, prostě jenom jako jsou nevyvinutý. Samozřejmě se najdou výjimky. Znám hodně 14-letých jako lidí, který se baví jako v pohodě, normálně jako na úrovni. Bohužel jako většina to tak nemá. Bohužel, no. A jako taky jsou samozřejmě výjimky, kde to je i právě že naopak, že jsou naopak ti, že jsou právě naopak i mezi dospělýma takovýhle lidi, kteří si to prostě neuvědomují a jsou prostě jako mentálně zaostalí. Třeba jako si řeknou, hej, napíšu youtuberovi, on mi na tu zprávu odpoví a on mi na tu zprávu odpověděl, takže to automaticky znamená, že jsme kamarádi, ty vole. Ne, takhle to fakt nefunguje. Je v pořádku, když jsem mladší, ale stejně se těma dárkuje pak hore, tak... Já jako člověk, který to jako sleduje nějak od 13, 14, nevím, tak ti asi takhle spíš jako řeknu, že ne. Není to v pořádku, neměl bys to dělat, ale z mojí pozice jako nemám do toho co kecat. Jo. Hranička píše, podle mě na věku nezáleží, ale spíše na mentalitě. Říkám to jako 13-letý, který tohle jede od 9. Tam je to taky v podstatě, jako tam si tuhle tak logiku můžeš interpretovat na víc věcí. A když si to prostě tu otázku položíš u více věcí, tak si uvědomíš, že ta logika úplně jako nefunguje, no. No, jako podobnou to taky, logiku, tak to taky používají třeba pedofilové, no. No právě, teď jsem to chtěl říct, že jako člověk je obviněný z pedofilie a on, ten člověk jako řekne, jako jo, by tomu člověku je 10, ale mentalitu má, jako kdyby byl dospělej. To furt jako nemění ten fakt toho, že to je dítě. To jako už jsem viděl několik pedofilů, který prostě mají takovou mentalitu, že ona se třeba oblíká, jako kdyby jí bylo 20, tak je to v pohodě prostě, že máš prostě s ní něco, no prostě je to v pohodě, když s ní chodíš, jo. Ta 10letá holka má mentalitu jako já nevím, jako 20letá žena. Oni se tím hojou a říkají, no to je v pohodě. Já bych možná jednu věc měl. A to je, že jsme tady hlavně probírali ty lidi, kteří dark web navštěvujou a píšou tam různé věci. Takže bychom se třeba teď chvilku pobavili o té druhé straně, neboli o těch lidech, kteří třeba ty stránky provozujou. Jako, co je asi tak jako vede k zakládání těchto stránek, tak podle mě jsou to podobně smýšlející lidi, kteří jako hledají nějakou komunitu, ve který by se jako našli, tak prostě zakládají vlastní komunitu, kde se o takovýchto věcech baví. Nebo taky je tady jako možnost toho, že oni prostě na tom chtějí vydělat. Což je docela dost častý právě u toho prodávání CP a takovýchto věcech. Tak je to docela právě dost častý, že ty lidi na tom chtějí prostě vydělat, tak zakládají takovýhle stránky, kde hledají ty lidi, nazdílej to někam a hotovo. Drinkeru se ptá, mám otázku, je Sigor stránka na dark webu? Není. Sigor je normálně veřejně dostupná stránka. Jo, já jsem ji tady měl chvíli otevřenou. Já jsem v jednom videu říkal, že dark web je něco spíš jako, že to prosakuje celým internetem. Že jako prostě to zlo, nebo já nevím, jak to nazvat, zlo, asi tak prosakuje celým internetem, můžete to vidět, prostě ČPEG, volně přístupná stránka, Sigor, volně přístupná stránka na Surface webu, vidíte tam ty lidi v těch komentářích, že si to užívají takovýhle věci, a je to vlastně, ty stránky jsou tady jako legálně, že existujou. Není to jenom prostě Tor, není to prostě nic takovýho, prosakuje to skrz celý internet. To Mako píše, když najdou vraždu na internetu video a je to normál dostupné, tak je to fake určitě, nebo to může být fake.
Může to být fake, ale většinu času jako ne. Kéž by to takhle fungovalo, Tomáko. Tady Studio Viktor píše, máš plánu nějaké další video o Dark Webu nebo něčem podobném? No, já se toho bojím, protože já jako mě docela štve na tom, že ty videa mají docela dost zhlédnutí a potom oni ti tam hodí žlutý dolar. No, což prostě je takový jako na hovno a mně se ty videa nevyplatí prostě nějak dělat. Když mě to zajímá, tak mě se to nějak nevyplácí většinou. A já už nevím, co s tím mám jako dělat, aby to mělo zelený dolar. Jako já si tam dávám tu největší cenzuru, že prostě jako dávám největší cenzuru, ale ono to vždycky stejně nevyjde. To otravné. Nilo se ptá, máš plánu přetvořit vid? No. Já bych vám ukázal moji složku se starýma scénářema, kde bylo Why is Dead. No a to asi ne. Asi ne. Já jsem tam jenom řekl třeba můj názor k LGBT, což můj názor je jako liberální, jako já s tím souhlasím, ale jako prostě jsem tam jenom řekl nějakou věc, která mi vadí u části komunity v tom vid sérii, co jsem dělal dříve. A YouTube mi to video zablokoval a dostal jsem No. strike. Jo, když jsem prostě jenom řekl nějakou věc, která mi vadí. Jo, tak to nahlásil někdo z LGBT prostě. A boom, prostě video v prdeli, strike. V té době jsem ani jako nebyl nějak jako známý nebo něco. Ale prostě mě to naštvalo, jakože bojím se dělat takovýhle videa už prostě nějaký o politice, nebo je to docela dost na hovno. Právě teďka, když už jako z toho mám z toho YouTube nějaký peníze, tak je to docela dost nebezpečný pro mě a bojím se to dělat, no. One last night, jak jen rychle k tomu dark webu, nějaký příklad k tomu, jak se dark web prosakuje na surface web. Třeba, co jsem tady ukazoval, nebo co jsem natáčel videa, že jako prostě, že tady máš čepek, jo, že prostě tady máš jako nějakou komunitu pedofilů, že tady máš jako komunitu lidí, co prostě sledujou jako gore videa, tak jo, to máš prostě na Sigoru, takhle to jako prosakuje na ten surface web. Ale je to vlastně pořád ten surface web, není to jako přímo ten dark web, že k tomu potřebujete ten odkaz, ale jako chci tím říct, že prostě ty gore a nechutné věci vidíte i jako na normálním surface webu. Můžeme znásilnit žena? Ano. No, ne, Jako nechceš. já znám člověka, kterému se to stalo, takže jo, může se to stát. Každopádně já to udělám takhle, já už se s vámi na streamu jako na YouTube rozloučím, byl jsem tady s váma rád, myslím se, že i já tady byl rád, snad. Jo, taky, užil jsem si to a těším se na příští díl.